odstartován, do čela přechází domácí Bocaccio, následuje Rob de Picaň, Bikala a Ramré, které dneska hezky odstartoval a chytil se s koňmi. Takže ve vedení je to domácí Bocaccio s Jiřím Svobodou, který si vypracoval přibližně dvoudélkový náskok před Rob de Picaňem, který přijel zdaleka až od písku, za nimi už je to hnedka Ramré a pole uzavírá Bikala. Koně točí poprvé do cílové roviny, stále je to domácí Bocaccio, tříletý hnědák, který se narodil v České republice, ale je zapsaný jako Francouz, se svým chovatelem, majitelem, trenérem Jiřím Svobodou. Následuje Rob de Picaň s amatérem Bedřichem Novákem a dvojice Ramré s Ondřejem Kozlem a Bikala s Mikolem Wolfem. Koně poprvé míjí cílovou rovinu a klušou si ve svém poklidném tempu a míří do protilehlé roviny. Pořadí se stále nemění, stále je to domácí Bocaccio, který si udává tempo. S menším odstupem přibližně délky je to stále Rob de Picaň a další délku za nimi dvojice Bikala a Ramré, který teďkon Ramré začal přidávat a dotahuje pomalu Roba. Rob de Picaň se pomalu přibližuje k Bocacciovi, který si stále kluše takové to své a opět míří do oblouku před cílovou rovinou. Stále je to Bocaccio, Rob de Picaň, Ramré a Bikala. Zatím se nic nemění, koním zbývá ještě přibližně 1200 metrů do cíle, takže mají ještě čas, než přidají a začne ten pravý souboj. Takže stále je to Bocaccio s Jiřím Svobodou, pak Rob de Picaň, který už je v druhé stopě a snaží se dojet Bocaccia a je pobízen svým jezdcem Bedřichem Novákem. U bariéry je to Bikala a vedlení už Ramré. Koním zbývá necelý kilometr do cíle. Stále je to Bocaccio, který je následován Bikalou a Robem. A za nimi je Ramré. Koně najíždějí do protilehlé roviny, zbývá přibližně 700 metrů. A koně začnou pomalu přidávat. A stále je to Bocaccio, za ním už ale Bikala, která je mu v patách, má vytažené špunty. Za ním je to Rob de Picaň, který už trochu nestíhá a vzadu ještě s ním Ramré. Koně zatáčejí do posledního oblouku před cílovou rovinou. Stále je to domácí Bocaccio a hnedka v zástupu za sebou má tochovickou Bikalu. Za ním je to už s větším náskokem, teda odstupem, přibližně 5 délek Ramré a Rob de Picaň. Koně zatáčejí do cílové roviny. Stále je to Bocaccio, za ním Bikala a Bocaccio vypadá, že konečně vyhraje. Stále je to Bocaccio, Bikala se snaží ho dohnat, ale stále nic, za nimi Ramré a Rob de Picaň, ale Bocaccio si běží k suverénnímu vítězství a vyhrává. Za ním je to Bikala, Ramré a Rob de Picaň. Bocaccio měl velmi lehký dostih, šel si podle sebe, vyhrál velmi lehce. Jaký budou další plány s tímto koněm? Tak samozřejmě rádi za to vítězství, každé vítězství je těžké, že v případě, ale v jeho případě si myslím, že to byl druhý probestart v tomto týdnu, šel přípravný kvalifikaci ve Vídni, teď potvrdil, že tu distanci 2600 a víc, to je pro něj, takže doufejme, že příští týden odcestujeme do Francie. Tak držíme palce.